dámy a pánové, pan John Kender. And now I play Frank Show. The same outfit. Is he still here or is he with you? No, tomorrow. He's playing 12 Angry Men in his theater. So I can meet him tomorrow? Yeah, tomorrow. If you'll be here tomorrow. Yes, I will be. Oh, great, it's great. Congratulations. Thank you very much. Mluvil jsem s Johnem Kendrem. Splnil jsem mu jeden z mých životních snů. Ty vole, to je fakt hustý. Ty kráso. Ten to pořádně toč, protože tohle si fakt budu pouštět. Zrovna mám paměťovou amnézii, takže jako... To nejlepší úsměv. Peníze. Dobrý, máme. Jsem se dozvěděl, že pan Tichý byl veskrze zajímavá osobnost, protože od historiků vyplynulo na povrch, že ještě kromě toho, že byl stavitel a zakladatel tohoto divadla, tak byl také karpaník, falešný hráč, lichvář, obchodník se vším možným a chronický záletník. Takže, dámy a pánové, já poprosím Ivanu s Milanem, motry této hvězdy, jestli by k ní mohli takhle sestoupit, pokleknout před ředitelem a odhalujeme první jezdu. Eduard Tichý. A my to zvedneme asi, ne? Trošku tak. Je mi ctí být v takové společnosti. Karbaník, záletník a falešný hráč. Dobrá společnost. Dámy a pánové, já jsem tady hodlal uvést toho slova. Já trošku nemám slov, protože vedle mě zrovna stojí jeden z mých největších životních idolů, pan John Kender, kterýho celý život strašně zbožňuju a miluju všechny jeho muzikály, cokoliv udělal. A je mi neskutečnou ctí opravdu, že vůbec mám pocit, že to je celý jenom sen, takovej, který se mi zdá. Ale je mi obrovskou ctí, že tady můžu v tomhle nádherném divadle odhalit tu hvězdu, která patří nikomu jinému než panu Johnu Kendrovi, jednomu z nejvýznamnějších autorů muzikálu Broadway New Yorku. Je to opravdu velká osobnost. Počítejte si pana Kendra a teď, Mr. Kender, it's your star! I've never had a star. Nikdy jsem neměl hvězdu. I like it. Líbí se mi to. Thank you to everybody who made this possible. Děkuji všem, kteří toto umožnili. And there will be a star to this gentleman one of these days. A v budoucnu jsem přesvědčen, že jedna taková hvězda bude pro tohoto mladého muže. Děkuji vám.